Chcete pro děti bonus až 300 korun ke kapesnému? K dětskému účtu vám ho dá sponzor podcastu Česká spořitelna, která díky programu Abeceda peněz učí děti o financích. Důvěrně s Marianou. Podcast o ženském těle a duši. Stáváme se automaticky matkami hned po porodu, nebo je to celoživotní proces, který u každé z nás probíhá po každé jinak? Měli bychom mít dítě na žebříčku svých hodnot vždy vysoko postavené, protože se to od nás jako od matek očekává? A co když jsme první generací, která prožívá ženskou emancipaci v přímém přenosu a neví si jen rady, jak to pojmout? Ochabují naše mateřské pudy ve prospěch vlastní realizace v pracovní sféře a jsme proto svědky přepisu vžité definice matky? Jmenuji se Veronika a vy posloucháte podcastovou sérii Důvěrně s Marianne, podcast o ženském těle a duši. Pro ně není jakoby dítě střed vesmíru a že to není takový, já jsem matka, kdo je víc, s tím se setkávám jakoby strašně často, ale že mají třeba i jiný zájmy a nemusí to být jenom, že pracujou, ale že třeba rádi čtou, nebo chodí třeba na jogu, nebo se nějak jakoby vzdělávají, nebo jo, že mně přijde, že většina z nich vlastně jakoby se narodí dítě a to je jakoby pro ně jediný to poslání. A já to zkrátka tak vůbec nemám. Protože si myslím, že ano, je to samozřejmě dar, ale jako jsou i pro mě jiný důležitý věci, než jenom jakoby ta péče o dítě, která je jako pro mě třeba strašně náročná. A jaký máš ten žebříček, která potom si narodil tvůj syn? Jak to máš poskládaný? Jako abych řekla, že na prvním místě, že jak vlastně říkají ty maminky, že pro ně je to dítě, tak pro ně to tak není. A první máš teda práci, partnera? První mám nebo zdraví, ale hlavně jakoby moje zdraví, abych já vlastně byla zdravá a mohla se starat teda potom o to dítě, ale právě k tomu, abych jako byla zdravá, a to nejen fyzicky, psychicky, tak potřebuju právě jakoby jít někam, třeba já myslím konkrétně do té práce. Martina nedávno oslavila 35. Před 3 lety se vdala a svůj život na rodičovské dovolené si s 2,5letým synem Tondou rozhodně neužívá. Mnohem raději připravuje dramaturgii do práce, než přečítá pohádky nebo staví pucle. Svého syna miluje, ale upřímně prozrazuje jednu důležitou věc, kterou by se ani v dnešní době emancipace neodvážila vyslovit nahlas letkterá matka. Kariéra je pro ní příjemnější záležitost než starost o dítě. Už od porodu péči o syna dělí rovným dílem se svým manželem. Syna obléká do vyžehlených košil, navštěvuje s ním koncerty vážné hudby a za celou dobu dětské hřiště navštívila jen jednou. Podruhé v životě se na něm s malým Tondou objevuje právě dnes. Zatím Tonda je moc hodnej a jako on takhle se zdá, že jakože není náročný, ale vlastně jakoby ta péče od něj je, on vyžaduje neustále pozornost, to znamená, že vlastně se s ním pořád musí hrát, číst, něco vymýšlet, nebo třeba jezdit, já nevím, na kole, na koloběžce. A není to tak, že vlastně si jde třeba sám hrát. A teďka vypadá docela tak jako vyklidněně, sedí v kočárku a vypadá jako, že za chvíli usne. Vyklidněné, protože se poslípila z prslidu. Takže a už ani vlastně na to, jakoby, myslím třeba i docela problém, když se jde, jako má někam jít nebo do školky, tak vlastně se o něj stará manžel, který ho oblíká, připravuje ho, takže než i jsme šli sem, tak vlastně tahle ta veškerá jakoby starost o něj je na něm. Jo. Protože prostě on, jakoby, ne že by to s ním uměl, ale je víc v klidu a má jakoby trpělivost na to, že když třeba nechce si vzít tohle tričko, tak manžel mu řekne dobře, tak si vyber jak chceš, nebo nejdřív třeba oblíkne opičku a ztratí tím 20 minut a jemu to nevadí. A bylo to vlastně takhle, myslím, že i od narození, že vlastně když jsem třeba šla do té práce, že byl fakt maličký a byl mu 2,5 měsíce a manžel s ním vlastně byl třeba 6-7 hodin v kuse sám, tak vlastně nám vůbec žádný problém jakoby nebyl. Takže tohle nechávám na něm a vždycky, když teda mě neposlouchá, což mě vůbec neposlouchá, tak vždycky řeknu manželovi, tak mi něco řekni. A on mi říká, tak to je hezký, co budeme dělat za 5 let, když jako teď vlastně mě vůbec neposlouchá. A co budete dělat za 5 let? To opravdu nevím. Jako zvolila jsem takovou
jakoby metodu, ono to je těžké. První dítě člověk neví, jakoby dělá prostě, co si myslí, že je nejlepší, ale co je nejlepší, to je otázka, to nikdo neví. A zkrátka jsem zvolila tu metodu, že máme, že jo, koho neplácáme a nezná takový to pocem nebo dostaneš, což teda s tím se setkávám velmi a velmi často. Ale není to takový, že vlastně, i když samozřejmě udělá něco, co je dost jakoby závažný, třeba letí, když je tam auto, tak i tak jakoby jsem vlastně na něj nikdy nestáhla ruku a i přesto, že jsem dost výbušnej typ, jako tak se mu nikdy vlastně jakoby nedá na zarek a doufám, že jako to takhle zůstane. Jakoby dlouhou dobu. Takže to je i samozřejmě další problém, protože setkávám se s tím, že ostatní maminky říkají, to je tvoje chyba, protože vlastně jediný, co na děti platí, je jakoby fyzický trest nebo ho plácnout. Nebo. Takže s tím se setkávám velmi často. Tak jdem na to zmocku. A zase, teď ho nechám vybrat, kouk si dál. Doufám, že neřekne pět kopečků, protože doufám, že si vybere jenom jednu. Ale jako není to tak, že já mu vlastně ty věci neurčuju, že vlastně já ho nechám vybírat. Nebo nechám ho vybírat. Oblečení, jako v jídle ne, ale... Že chce těch pět kopečků. Co bude tak, dělat? Tak mu vysvětlím, že to bude moc a že by ho bolalo asi břičko. Ale on si pět kopečků neřekne. Chce tak to? Ne, dobrý chvíl. Ty chceš vanilkovou? A myslíš, že ti to bude chutná po vanilková? Jo? Takže vanilkovou teda? Myslím si, že vanilkovou teda. Ale je tady docela plno. Výborně. Je taková terapie. Jenom abychom nezapomněli, že jako tady máme kopeček zmrzliny a už to teče všude, ale... Ale to nějak vypadá spokojeně. Vypadá spokojeně. Dětský hřiště. Takže takhle bych opravdu 2 roky mateřský trávit nechtěla. To bych opravdu teda... Já bych se cítila úplně jako méně cítit. Takže samozřejmě jakoby musí i ten partner jako být na to nastavený. Já myslím si, že když ty dva se shodnou jakoby na tom stylu, který mají, což samozřejmě my se jakoby shodneme a já už jsem to měla takhle dopředu daný, že vlastně se chci vrátit do té práce brzo. Ale není to tak, že tam budu sedět 8 hodin. Pracuji, jak říkám, z domu a jakoby chodím jednou za měsíc, dvakrát za měsíc, jakoby večer. Teče ti to všude. Večer vlastně, kdy on je jakoby se svým tatínkem, takže to není jako... To myslím si, že je takový dobrý teda kompromis, který jsem našla, který mě teda hrozně vyhovuje. Ale bylo pro tebe vlastně jako, nebo jak moc jednoduchý to bylo pro tebe se rozhodnout, že založíte rodinu? Bylo to pro tebe těžké rozhodnutí? Docela jo, my jsme to plánovali, protože jsme spolu vlastně teďka 14 let. Tonda se narodil, když mě bylo 32 roku, skoro 33. Takže určitě jsme si řekli, že jakoby dítě chcem, ale taky jsme si řekli, jak, pokud samozřejmě bude zdravý to dítě. To zase jako je další věc, pokud jako všechno bude v pořádku a bude zdravý. Takže bychom rádi, aby třeba chodil dřív do té školky, aby opravdu nešel až ve 3 letech. Abych já už jsem měla naplánovaný a domluvený, že od 2. měsíce začnu zkrátka dělat ty projekty, takže už všechno bylo dopředu jakoby daný. Samozřejmě, kdyby mi něco zdravotně jako se nepovedlo, tak by se to všechno zrušilo, ale tohle už bylo nastavené. No teče to všude, tak můžu si líznout? No. Tak bude mít špinavý kočárek. Jinak on normálně jakoby hrozně mluví, hodně. Tak na? Takže k té otázce bylo to jakoby pro mě těžké rozhodnutí a s tím, že teda to je podle mě docela zajímavý. Já už jakoby, když jsem čekala Tondu, tak jsem byla tak vnitřně přesvědčená, že chci jedno dítě. A myslím si, že doteď, zatím jsem ten názor teda nezměnila a
A to je taky vlastně daný tím, že jako mě to tak psychicky strašně, když to řeknu jakoby smutně, mě to tak psychicky ubíjí, ta starost a ten stres, jakoby, který mám, aby se mu něco nestalo, aby prostě všechno bylo dobrý, aby byl zdravý, že si jako nemůžu představit, že bych měla druhý dítě. Možná by to bylo lepší, že by třeba se zabavil, že by zase tam byl jakoby jiný člověk, že by třeba se sklidnil. Možná je to otázka času, že třeba za rok už to zase bude taky jiný, protože nevím, jak to bude vypadat, když mu budou třeba 4 roky. Ale říkala jsem tohleto i manželovi, že vlastně já bych jako víc dětí nechtěla. Takže pro mě určitě dítě není na prvním místě. Ale neznamená to, že bych se o něj nesrála. Ba naopak právě, si myslím, že mu dávám strašně moc. Tím, že opravdu se mu čte, pořád se mu vymýšlí. Chodíme na koncerty, chodíme na výstavy, jezdíme na kole, byli jsme na horách. A není to tak, že já bych si někdy sedla jako s ním do kavárny a říkala, tak si běž hrát. To se jako nikdy nestalo. Takže možná je paradoxně proto, jako je to... Ale není to pro mě, jako že bych řekla, tak na prvním místě matka. Ne. A neměla jsem to tak nikdy. Důvěrně s Marian. Podcast o ženském těle a duši. Kdy se žena stává matkou a co stojí za tím, že se ženy stávají matkami rozdílným způsobem, to jsou otázky, na které mi stále chybí odpověď. Proto se spojuju s psycholožkou Zuzanou Wagnerovou. No, já myslím si, že tohle je taky otázka, o který i odborníci, i maminky se hodně přou, protože to bývá dost různorodý. Myslím si, že nejlíp to ilustruje ten koncept, který pro někoho možná může být překvapivý, který je slyšet, kdy vlastně ženy, který potratí, tak o sobě hovoří jako o matkách bez dítěte. A tady na tom je možná jako ilustrativně vidět, že to mateřství nepřichází z poroda. Že to mateřství a ten pocit mateřství, toho já jsem matka, se může odehrát už mnohem, mnohem dřív. Ale na druhou stranu, pro některé ženy, kdybyste se jich s nima bavila nějak intimně, tak oni vlastně ani po porodu vám neřeknou, já se cítím jako máma. Já si nějak nejsem jistá. Já vlastně nevím, co to je. Takže vlastně to samotná identita sebe jako matky přichází pro různý ženy v různých obdobích. Právě, je vlastně to takové období, které není ani časově, ani jako duševně rozpoznatelné. Je to tak? Nebo se dá třeba nějak jako definovat to, jak ta žena vlastně matkou by se měla stát, nebo jaký by měla charakter jako vykazovat? Já si myslím, že to je mnohem složitější, se to úplně říct nedá. Já v tomhle se spíš opírám o pocity lidí, se kterými mluvím, o to, jak oni to prožívají. A taky vnímám to, že stávání se matkou je taky nějaký proces. Že to není minuta, ve který to najednou přijde. Protože často, když tady s těma ženama mluvíte, tak zjistíte, že hovoří o tom, no, to mateřství se nějak vynořilo, ani nevím jak, už tenkrát možná jsem si tak připadala, ale nebývá to nějaký jeden aha zážitek. U některých žen, jo. Některé vám řeknou, já když jsem poprvé uviděla svoje dítě, tak v tu ránu jsem věděla, že jsem prostě máma, dolehlo to na mě, pro někoho to bylo krásný, pro někoho děsivý, ale u některých žen to vlastně přichází i plíživě. A z mý zkušenosti to vypadá spíš jako proces, který se děje. A ono i to být matkou není z mýho pohledu jako jeden pocit, jeden zážitek, ale vlastně i v průběhu let se to proměňuje. Já si myslím, že je trochu jiný být matkou malého mimina, dospívajícího kluka a dospělého chlapa. My mluvíme v tomto díle o matce, která i po porodu svého syna se chtěla věnovat spíš sobě, své práci, kde viděla nějaký smysl a uplatnění a co jí vlastně přinášelo nějaké i uspokojení. Jaký vliv to může mít na dítě samotné? Já si myslím, že to, co je pro dítě jako velmi důležitý, je, aby se narodilo do rodiny, kde ho ty lidi mají rádi, kde jsou na něj trošku nastavený a kde se na něj třeba jako v ideálním případě trošku těšej a kde jsou ochotný se mu nějak jako věnovat a být tam pro něj, úplně ho nenechat někde jako ležet ladem. Na druhou stranu musíme se taky dívat na tu rodinu jako na celý rodinný systém, kde je víc vlivu než jen jedna matka. A pokud se na to díváme jako na mámu, která taky chce pracovat,
tak by bylo velmi jednoduché říct, že to dítě jako nějakým způsobem v tu ránu už trpí. Já si myslím, že to úplně pravda není. Já si myslím, že tam je důležité, jak se k tomu postaví celý ten rodinný systém. Protože si umím představit případy, kdy miminko je malý a maminka pracuje třeba z domova a babička povozí kočárek, když miminko spinka. A myslím si, že na tomhle fakt jako tam je nespochybnitelný, že na tom není nic špatně. Že ta máma s ním není jen 100%, že si prostě pár hodin odpracuje. A čím víc vlastně to dítě jako roste, tak tím se i zdaluje jeho takový jako akční rádius, kdy on vlastně na základě nějaký bezpečný vazby, v tom ideálním případě, se dokáže vzdalovat a zase přibližovat a přibírá do toho světa víc a víc těch důležitých lidí, těch jako opatrovatelů, pečovatelů. A tam si myslím, že jakmile to dítě vlastně nabírá tady tenhle ten rozhled, tak je pro něj i vlastně může být hodně zajímavý trávit ten čas trochu jinak než s tou mámou. Protože tátové k dětem přistupují, teď to budu zjednodušovat, jo, ale tátové přistupují trochu jinak, protože jsou to jiný lidi, mámy přistupují jinak, protože jsou jiný lidi, babičky přistupují jinak. A vlastně naučit se fungovat podle trochu různých přístupů může být pro to dítě obohacující. A zároveň, když to dítě jako roste, tak si umím představit, že to pro něj může být cenná zkušenost. Co se schováním matky, která upřednostňuje práci, byť své dítě miluje, může nakonec jí potom jak naučit? Myslím si, že to dítě se z toho může klidně vzít to, že ho máma opouští, protože ho nemá ráda, pokud to tak bude předávaný. A nebo se z toho může vzít to, že fungují jako rodina, kde se můžou zastupovat a kde vlastně je důležitá spokojenost všech členů. Že je důležité taky postarat se o svoji spokojenost. Abych tu spokojenost jako mohla ze mě nějak taky vycházet, mohla se přelejt do celé rodiny. A že možná i ostatní lidi jsou důležitý a je důležitý, aby se měli dobře. A jde se o to starat. Teď je potřeba se obětovat, ale v některých případech to jde tak jako uválet, že můžou být šťastní všichni. Reakce a očekávání okolí, to porovnávání s ostatníma matkama, myslím, že řeší asi každá matka a jak vlastně se vůči tady těm okolním věcem, jako je právě nějaké posuzování to, jestli jsme na hřišti s tím dítětem, nebo jestli je kojeno, nebo kolik mu vlastně věnujeme času, jak se s ním vypořádat, jak třeba to nějak jako vnitřně ukotvit tak, abychom se mohli obhájit sami před sebou, anebo případně jak na to reagovat. No, já si myslím, že je dobrý, když člověk si trochu si může najít nějakou oporu v tom, co dělá. Ať už sám sobě, nebo ve svém partnerovi, nebo ve své rodině. Aby tak trochu jako mohl se s tím zžít a být si trochu jistý. Že vlastně dělá asi to nejlepší pro sebe, pro rodinu, pro celý systém, pro dítě. A tady tuhle jako jistotu si v sobě nějak tak držet. Myslím si, že je těžký si ji najít, protože mateřská role je role měnící se. Myslím si, že spousta nejistot může zaznívat, ale nějak tak jako spolehnout se na to, že dělám, co můžu pro to, aby to bylo jako OK, takže to vlastně stačí. Druhá věc je, že si myslím, že často právě takový, jak jsou ty nároky a ty různé skupiny rozštěpený, tak si myslím, že tam přichází spousta tvrdosti z různých stran. A když na vás někdo reaguje tvrdě, jak budete mít možná tendenci na něj taky reagovat tvrdě. Myslím si, že i tady v tom příběhu to v některých momentech bychom zazněli. Vlastně ta tendence jako dělit se na my a oni. Tam ty matky, tyhle matky. Nemyslím si, že to je úplně jako funkční. Možná bych se v kontaktu s člověkem, který tohle má, bych se zajímala o to, jak to má on. A možná nacházela nějaký shodný prvky, který máme. Protože vlastně i tady v tom příběhu je možná slyšet, že vlastně ta žena s tím dítětem tráví relativně dost velký množství času. A pak tam vlastně se srovnává s těma mámama, které jsou na tom hřišti celý den. A je tam vlastně i slyšet ta tendence to trochu jako rozštěpit. Oni jsou celý den na hřišti, tak to nevím, o čem si povídají s těma svýma jako chlapíkama večer doma. A já si myslím, že možná by se v tom dala najít taky shodná část, že jako velká část těch dnů, těch žen, může vypadat třeba podobně, nebo může být pro druhý inspirativní. A tím se to možná dá taky přemostit, že nemusíme tak stát na svém jako tvrdém písečku, který je jediný správný, ale můžeme se taky dívat na ty ostatní zpěty jako na inspirace. Důvěrně s Marian. Podcast o ženském těle a duši. Vidíte třeba to, že žena se snaží hledat i jiné aktivity vedle té péče o dítě jako
nějaká prevence před vyhořením? Určitě. Já si myslím, že jako, a to nepatří jen k mateřství, ale dlouhodobě plavat jenom v jednom rybníku může být extrémně únavný. Když někdo jenom pracuje a nemá nic vedle práce, tak to trošku zavání možnosti vyhoření. Když někdo je jenom v rodině a obětavě se stará o všechny ostatní, tak to taky trochu zavání rizikem vyhoření. A je dobrý měnit prostředí. Stejně jako v partnerském vztahu, kde možná bývá fajn moc taky občas si vyrazit bez partnera, tak v mateřské roli je občas fajn to mateřství tak trošku jako nechat za dveřma a vyrazit si někam bez dítěte. Věnovat se i něčemu jinému. Jo, nechat si trochu toho svýho vlastního světa. Ono se hodně mluví právě o vyhoření v souvislosti s prací nebo s nějakým jako osobním naplněním právě v té pracovní sféře, ale o vyhoření třeba v mateřství, to není úplně téma, které by bylo hodně propírané, ale mohla byste třeba zmínit, jak vlastně tohle vyhoření třeba na sobě poznat, jako jak matky vlastně můžou rozpoznat, že už je něco v nepořádku? No, já si myslím, že tam je důležitý jak ptát se sama sebe, jak já se v tom vlastně mám. Často u toho vyhoření se odehrává takový proces, kdy ta matka cítí obrovský prázdno. A nebo to někdy může přecházet až do nějaké jako agresivity. Že už jí to fakt extrémně štve, že cítí, že už se těžko udrží. A myslím si, že ať ten zážitek jako nějakého delšího prázdna, nespokojenosti, velkého smutku, a nebo té agrese, která se tam může odehrávat, tak jsou signály, kdy je dobrý se nad tím zamyslet, jestli není čas se o tom třeba nějak pobavit s někým, zkusit to možná trošku překopat ten systém, ve kterém žijeme, podívat se na to, co bych fakt potřebovala, aby mi v tom bylo trošku líp. Co vlastně stojí za tím, že některé ženy se třeba psychicky stávají matkami rozdílným způsobem a i v jiném časovém horizontu? Je to třeba i to, jak, z jaké výchovy třeba vycházejí, nebo jaké okolnosti třeba i k tomu vedou, nebo jaké zkušenosti vlastně prožívá? To je hrozně různý. Myslím si, že bych tady o tom mohla fantazírovat celkem dlouhou dobu. Vyberu se jaký jako víc klasický případ. Pokud se bavíme o tom cítit se matkou dítěte malého po porodu, to je takový ten nejjednodušší asi případ, tak tam do toho může přicházet spousta vstupů. Ty mámy se často k té mateřské roli nějakým způsobem prokousávají a ty důvody můžou být fakt pestrý. Určitě v tom hraje roli to, jestli vlastně to miminko je překvapilo, anebo jestli se ho plánovali. To často bývá něco, o čem mluví. A může v tom hrát roli i nějaká výchova, vlastní vztah k mámě, k tomu, jak oni byli vychovávaní, jak máma se k ním vztahovala, možná celý to rodinný prostředí. Často do toho vstupuje to, jak moc si připadají podpořený, jak moc je to vlastně jako vítaný, že najednou se těma mámama stávají, jak moc jim někdo jakoby stojí v zádech a drží je. A zároveň taky musím zmínit, že do tohohle přerodu do té role mateřský často vstupuje i buď nějaký onemocnění, ať už třeba z psychiatrického ranku, anebo tam může vstupovat hodně i samotný průběh porodu, protože i ten může být docela traumatizující a někdy je pak těžký naladit se na to. Tak já jsem máma tady tohodle malého balíčku po tom, co si prodělali jako hodně těžký porod. Tak i to tam může vstupovat. Takže je to hodně pestrý. Být matkou se může pro někoho stát pejorativním pojmem, ale matkou zůstáváme celý život. Mně tak jako přišlo, že pro tebe to pojetí jako matky je trošku jako pejorativní, ale matkou vlastně už budeš celý život. Jak se ti tady s tím jako žije, s tohle představou? No celý život a budu furt ve stresu, že jo? Takže to, ale zase když se kouknu na, jako třeba na moje rodiče, se kterými já mám teda fakt jako... Myslím si, že velmi nadstandardní vztah. Že vlastně s mojí mamkou jsme opravdu nejlepší kamarádky, si voláme denně hodinu a půl. Říkáme si absolutně všechno. S tátou mám taky fakt jako úžasný vztah. Tak si říkám, ano, já jsem tady proto, abych mě ty rodiče, myslím si, že jako to, co oni mi všechno dali, takovou neskutečnou jakoby lásku a hlavně péči, až jako jsem si až moc. Takže já tady jsem pro ně, abych se o ně postarala. Takže jako třeba doufám, že jako kdyby se mi něco stalo, že jako ten můj sen se o mě třeba někdy postará. Jo, takže to spíš jako vidím takhle, jako, že jako když mám, já mám model jakoby ten jakoby můj, těch mých rodičů a ten náš, tak prostě je to jako
Myslím si, že jako úžasný, ale jenom zdůrazním, že já jsem třeba taky sama, jo. Takže já ten model si, že jsem jedináček a mě to strašně jakoby vyhovuje a vyhovovalo mi to celý život. A vždycky jsem děkovala rodičům, že už si nepořídili druhý dítě. A mamka vždycky říká, ale jako já jsem nemohla ze zdravotních důvodů, protože to jako už by vlastně ani nemohla. A já jsem jako říkala, ale ne, já jsem nadšená. A vlastně mám to tak jako doteď, že si myslím, že to, že jsem sama, tak to pak jakoby je dáno tím, jaký vztah mám s těma rodiči, že to jsou vlastně moji jakoby kamarádi. Jako asi víc lidí jde s tátou na festival a nebo se i s tátou volá, ale říkám, jako ten můj vztah s těma rodičema teda, hlavně jako s mamkou, je prostě úžasný. Ta mamka cokoliv se stane, já jsem nemocná, tak vlastně přijede a stará se o mě jakoby doteď. Jo, takže to je, aby zase jako to nevyznělo, že já mám nějaký špatný vztah s maminkou, ba naopak. To byl další díl podcastu Důvěrně s Marian. Všechny příběhy si můžete postupně poslechnout na stránkách marian.cz nebo ve všech podcastových aplikacích. Díky, že nás sledujete. Jestli se vám podcast líbí, přihlaste se k jeho odběru a sdílejte mezi přáteli. Loučí se Veronika a brzy naslyšenou.